Já. Gratuluji, Lízo. Jsi skutečnou hvězdou letošní velké vědecké sešlosti. Dárkový poukaz do supermarketu? Jo, teď jsme měli káťata. What? Vlastně jiným ubližovala jen, aby na sebe přitáhla pozornost. To ne, tati, ty jsi snad neslyšel, co jsem říkala. Jen, aby získala pozornost. Lízo, pomoc! Oh my god, this! The end.